Dámy a pánové, čas vyhrazený na přestávku vypršel, budeme pokračovat v diskuzi bodu číslo 6, do které je přihlášen pan kolega Víl. Dobré odpoledne, Vílek. Já jsem si rozmýšlel, jestli mám ještě vystoupit, protože mnohé z toho, co budu říkat, už řečeno bylo, ale chci jenom teda oznámit, že budu podporovat nákup budovy číslo 2140, a to ze dvou důvodů. Za prvé si myslím, že městská část takový objekt potřebuje a že to je teda potřebné a užitečné. Nedovedu si představit, že by ten objekt zmizel z mapy světa, a proto si myslím, že jakékoliv užitečné využití bude v pořádku. A za druhé chci podpořit i to, co říkal pan inženýr Urbánek ve svém příspěvku, když hovořil o odmítnutí nákupního nebo přijetí nákupního centra Baumax, odmítnutí teda nabídky přednostní prodeji ke koupi, tak my musíme hledět taky na to, co z té budovy bude. Jelikož jsem bydlím bezprostřední blízkosti tohoto hotelu, bývalého hotelu, tak jsem tam zažil všechno zlé, které tam v minulosti bylo, když tam cestovní kanceláře ubytovávali teenagery, kteří tam skákali z oken a házeli láhve z oken. A myslím si, že smysluplné využití tohoto objektu má každopádně pro městskou část velký význam. Proto to budu podporovat. Děkuji. Dále pan Vítek.